stojáka je odvaha vystoupit, dát se v šanc. Na stojáka je živý výstup. Na stojáka je kontakt s lidmi. Na stojáka je prolomení chladné televize. Něco, co tu ještě nebylo, něco, co riskuje, něco, co chce překvapit. Na stojáka je i legrace, na stojáka je i trapas. Na stojáka je na stojáka. Já sám osobně přesně nevím, proč na stojáka to slovo, protože, ale je to možná taky podle mě, víte, protože já se jmenuji Mirek Stoják, že tak je to na stojáka. Americe, v hospodách, kde na hospodě prostě pódýko, později s mikrofonem, kam chodí lidi a v podstatě až tak jako soutěžejí o to, že zabaví ty diváky. Tam kde žabička, kabák! Tam je osalama! Mezi strom! Tři, dva, na start. Tak o takovom štarte sami, ktoré sme mali. Ešte raz, nebolo to domluvené, ešte raz. Pekný dobrý večer, Dunaj na Bobeške. A nyní vystoupí středně moudrý klaun Leo a vychrlí své 2 minuty srandy a legrace. Nejen srandy, ale i legrace. To je dobře, to má. No a jinak se tady staví, že jo, chystá a všechno je takový jako v očekávání, dobrý. Ale... Byla tady taková nervozita po tom prvním průjezdu, nějaké chyby nastaly zvukové. No ale se zvukářem jsme se domluvili, oprašili chyby, vysvětlili si některá nedorozumění a uvidíme, jestli ten večerní průjezd bude fajný. Uvidíme. Ale Jirko, já nevím, já jsem to ještě nikdy nedělal. Že, myslíš jako, já nevím, není to dlouhý. Počítej, že to není dlouhý. Počkejte, pro srovnání. Jak vypadá hezkost a slizkost? Kde je kdo? Naši milí HBO diváci zde v sále i u televizních obrazovek. Vítám vás na naší první, ale vůbec pěkné parádě, pěkný program, který jste ještě neviděli. A já vám říkám, ticho, opakuju, nesměj se ti říkám, po každém čísle budete plácat, až se vám ty vaše špinavý pracky rozpálej do ruda. Já nevím, je to víceméně divadlo, ale když se člověk pustí hubu na špacír, což umí třeba Lenka výborně, tak se opravdu s těma divákama dá
jako pracovat. Ježiši Kriste, operativně a jde to. Ten princip, že jo, že to jde i jako improvizovat, teda, no uvidíme. Budu chytřejší zhruba za 20 let. Kolijová babička. Ukážu vám pár blbostí, kterým naučil mě můj otec, když mě bylo 5 let. Víte, jestli by můj otec věděl, že já budu tě dělat nebude, to taky můžete to může se dolížit, no, ale nemáme bohužel rozumívání. Takže se sklidníme. Já mám taky rád zábavu a smích, ale na rozdíl od vás dělám něco pro to, aby se to nezvrtlo v pláč, jo. Takže prosím vás pěkně, klid, ano? Já nevím, třeba vy, postavte se takhle, jenom mohli se postavit, no. Třeba s tím člověkem, abych vůbec nemohl mluvit, jo. Kdyby dělal u mě ve firmě, tak ho prostě vyhodím. Jo. A děkuju. Mám recitovat už rovnou, nebo potom? To nebude. Helejte, já to vezmu, aby se to neprodlužovalo, on bude tahat botu a já budu říkat tu poslední báseň. Potom jak na přechodu Počkejte, musíte být tiše. Mini disky. Buena Vista, sociální klub. Ten hněď mi bol blízky, ale aj tvrdšie veci, Massive a tak a tak. Vy jste vděčný všechny 3 výstupy, ale prostě o tom to vůbec není, není a nikdy to není. Alo, má... Jsi to neslyšel? Tady není zvuk. To, že můžu zpívat právě pro vás, je důvod, proč jsem asi nejšťastnější člověk na světě. Můzy. Děkuju. Páčko! A ta teta s dietou, po bokaté si pletou, samoletou. A tak tu Emma s tetou, a ta teta s dietou, po bokaté si pletou, samoletou. A tak tu Emma s tetou, ačkoliv ještě dítě, ačkoliv ještě dítě, v jídle se hnípe. A tak tu Emma s tetou a ta